Jak přežívají britští seniori tuto nesnadnou dobu koronaviru, kde jsou vlastně jedni z nejohroženějších? No tak budete se divit. Samozřejmě rozdílně, každý dle své povahy, ale to nejdůležitější je to, že oni vyrazili do boje s koronavirem, respektive svolala je vláda. A to jak? Tak seniori byli povoláni, a to v NHS. Prosím vás, všichni seniori, kteří dříve pracovali jako doktor, jako lékaři, jako sestřičky nebo prostě nějaké zdravotnictví, tak byli povoláni, prosím vás, do služby. A představte si, měli radost a většina z nich na to kývla a vrátili se. Takže podívejme se, že myslím si, že to je velmi hezké a velmi potěšující. A jo, je to skvělý. Takže zvlášť jako uvážíme-li, že oni jsou rizikovou skupinou, tak prostě jako se zvedli a šli do toho, jak víme, tak prostě třeba v některých londýnských nemocnicích speciálně, protože Londýn je prostě taková, víte co, Londýn je Petriho miska, Londýn prostě je, ale asi každý velkoměst, stejně jako každý velkoměsto, prostě já se mimochodem dost divím, že v Londýně už dávno nějaká pandemie nevypukla, protože hlavně tam je strašně moc lidí z různých koutů světa a já se fakt divím, že se ještě nic nepřihodilo. O tom, co se děje extra v londýnském metru, teda jindy, ale speciálně, protože to je opravdu taková líheň všech možných bakterií a virů a tak, takže jako vůbec se divím, že tam něco nevypuklo už dřív. Takže samozřejmě v Londýně ten stav je velmi těžký, stejně jako ale třeba v New Yorku a podobně, že jo. Všude, kde je takhle velká koncentrace lidí. Takže speciálně v Londýně samozřejmě to není moc jednoduchý. A samozřejmě nám, prosím vás, i princ Charles onemocnil, což asi víte. Třeba Skoti, nacionalisté Skoti, což mě trošku překvapilo, protože jsem myslela, že princ Charles má dobrou pozici ve Skotku, protože vlastně tam i rád, že jo, jezdí do přírody a podobně, tak oni ho docela kritizovali, že vlastně, že je dost absurdní, že spousta pracovníků ve zdravotnictví si jakoby nedosáhne na ten test, koronatest, když to on ano, přestože má jenom lehké příznaky. Takže samozřejmě i v této vyhrocené době se i na královskou rodinu kouká tak jako po různu. Samozřejmě lidi jsou jako nepřejou, nikdo mu to nepřeje a tak dál. A ty názory jsou různý, někomu to nevadí, nebo někdo si říká, že je v pořádku, tak je to budoucí panovník, tak má právo před tím jako přednostně na test. Ale jsou samozřejmě potom i tací, kteří to nevidí dobře ve spojitosti s tím, že královna opustila Buckinghamský palác, přitom vlastně tam jsou velké prostory, může se izolovat, teď je zavřený celý palác pro prohlídky, i když se tam stejně vlastně teď dělají opravy, má tam velké zahrady, na které si může dojít a můžou být samozřejmě také uzavřené pro veřejnost, takže ona se vlastně nemusí s nikým setkat, nemusela odjet z hlavního města. Takže je tam toho prostě dost, samozřejmě i když ve vodky někdy, jak jsem vám říkala, s princem Williamem se snaží nějakým způsobem pořád vlastně chodí mezi lidi, tak dále, tak to není úplně jednoduchá situace ani pro tu královskou rodinu, ale ta královská rodina se tím úplně nedělá oko, jak si u těch lidí, u těch svých kritik, tak u těch, kterým nevadí, tak jim to tolik nevadí, ale ty své kritiky, kterých je hodně zvlášť mezi komunisty, tedy Labour Party, tou extrémnější částí, tak i kritikové monarchie, pro ně to je voda na jejich mlýn. Tak a samozřejmě i tady teď Skoti, protože Skoti jsou samozřejmě naštvaný, a ještě teďko kvůli tomu, že se teda bude odcházet z Unie, teda už se odešlo z Evropské unie, ale teď ještě to transitní období a chtějí tu samostatnost, nebo sílí tam hlasy o samostatnosti a tak dále. A teď ještě vlastně, myslím, na podzim by měli mít o klimatických změnách, by tam měli nějakou tu konferenci, teď otázky, jestli bude. Takže to všechno samozřejmě taky pořád jakoby je někde tak upozaděný, není to úplně na pořadu dne, ale je to upozaděný. Tak. Takže i všechny tyhle ty nálady tady vlastně, nebo tam tady jsou. Jinak vlastně funguje všechno hodně podobně jako v Česku. Seniorům se snaží vlastně všichni pomáhat, mají otevřené hodiny pro seniory, co v obchodech taky speciálně, ale vtipný je, že hodně seniorů mi třeba dává vědět, že oni třeba přijdou tam a v té době, kdy tam mají být seniori, tak je tam přeplněno prostě v těch obchodech. A takže oni tam radši začali chodit prostě, když
jsou normální hodiny, když jsou třeba ve 3 odpoledne, tak je ten obchod prázdný třeba, jo. Ale tak je pravda, že třeba když byl přeplněný obchod, tak se jednalo o Tesco, a když byl ten obchod nebo prázdnější nebo jako normální ve 3 hodiny odpoledne, tak se jednalo o Lidl, jo. Takže je otázkou vlastně co a jak, protože asi jaký obchod si vyberete a kde to je. Takže je to různé. Jinak samozřejmě ta nákupní horečka, zase bylo to podobně jako v Čechách, takže vždycky, když se vyhlásil nějaký stav nebo nějaká změna nebo něco, tak lidi se vrhli do obchodu, nakupovali, všechno skoupili, byly úplně totálně prázdní jako regály. Ale pak se to zase velmi rychle doplnilo, takže zase tuhle chvíli, co mi píšou moji vlastně známí přátelé, tak vlastně ne, není nouze o jídlo a tak. Ale tak už se samozřejmě chystají farmáři a volají do akce. Ale to je samozřejmě jako součást mého jiného videa, to se určitě podívejte. Jinak to je asi všechno, co se týče seniorů. Jinak seniori většinou se snaží zůstat aktivní v určitý hodinách, dokonce i třeba jezdí na kole a podobně. Ulice jsou samozřejmě taky prázdné, ale vlastně ten pohyb je důležitý, protože ono zase jako podle mě zavřít seniory a nenechat jim jako pohyb, prostě zavřít jakoby jenom doma, podle mě je strašně deprimující. I když jim třeba jenom člověk zavolá, podle mě ten, jako, ten senior naopak potřebuje opravdu si aspoň vyjít, aspoň na 4 hodinky na procházku, nebo nejen si popovídat s někým po telefonu. Podle mě je ta samota a ta odříznutost, i když vlastně je zásobíte jídlem a vším, co potřebujou, tak je podle mě vlastně pro tu psychiku je potom horší a psychikou se vyhrává vlastně úplně všechno, zdravotní stav, všechno, takže ale naštěstí teda většina britských seniorů se teda snaží být aktivní a chodit ven nebo, já nevím, nebo volají do různých show a podobně. V Británii se vlastně třeba jako první se začaly uzavírat show, že se vlastně zrušila publikum. Hodně seniorů taky vlastně často chodilo do těchto show, takže tam se to zavřelo vlastně hned. To bylo asi 2 týdny zpátky. Krátce potom, co jsem přijela do Česka, tak mi to psali, že už vlastně show, nejdřív se s tím začala show v ITN Studios a další, a potom následovala i BBC Questions Time, což je jedna z největších pořadů, s největším jakoby publikem po Big Brothers a tak. Takže i to tam samozřejmě hraje roli. Ale tak seniori se, co tak koukám, se zatím snaží, drží se a jak vidíte, dokonce i vlastně se vrací a bojují. A to mi přijde teda jako neuvěřitelný, že se opravdu, i když jsou cílová skupina vlastně toho koronaviru, tak oni přesto vlastně jdou a to NHS jako pomáhají. To je podle mě úplně neuvěřitelné. NHS, prosím vás, zdravotnictví, to je zkrátka pro zdravotnictví britské. No tak jo, takže asi tak. V Británii, prosím vás, je den matek, byl den matek, vždycky vlastně v březnu, koncem března, v neděli, tak poslední neděli v březnu. Mám pocit, tak jo. Takže bylo doporučení tentokrát, jak si se neshromažďovat s maminkama, jak si, pokud jsou tedy staršího nebo dřívějšího data, tak aby to nebylo nehezky řečeno. U ženy samozřejmě nejsou staré nikdy, takže takto. A takže byl takový smutný tentokrát trošičku, ale i tak si maminky dostaly různé třeba poukazy a tak dále. Vouchery, které si potom užijí s rodinou a podobně, až bude snad po všem tomhletomu peklíku. Tak mějte se hezky, moji milí, pěkný den vám přeje, nebo večer vám přeje Janina z Londýna. No vlastně teďko z českého příhraničí. Mějte se hezky, hezký den, papa Janina.